Výstava 50 let pivovaru Radegast v Nošovicích je první výstavou nově otevřené pobočky Národního zemědělského muzea v dolní oblasti Vítkovice. Jedním ze dvou hlavních témat jsou právě potraviny, protože jsme se zaměřili na jeden z nejpozoruhodnějších potravinářských podniků v České republice. Pivovar Nošovice byl dokončen roku 1971 jako první novostavba svého druhu v českých zemích po více než 50 letech. Vybudován byl proto, aby pokryl nedostatek v dodávkách piva pro tehdejší severomoravský kraj. Podnik byl od počátku spojen se zaváděním nových nebo experimentálních technologií, které se zde snažíme prezentovat. Replika sochy Radegasta vznikala podle zadání architekta Boučka pro pivovarský koncept Radegastovna celého pivovaru. Technologicky zhotovit sochu, která by byla montovatelná nebo unesitelná do prostoru z pravého kamene, není reálné, proto se musela vytvořit odlehčená verze. Ta verze je vytvořena z umělého kamene a celá konstrukce sochy je zpevněná laminátem. Originál socha Radegasta vznikla jako koncept sochaře Poláška pro vytvoření sousoší různých mytických bohů. Podle této předlohy vznikla první varianta sochy, která je dneska ve Frenštátě a v dalších letech byla nahrazena novou replikou sochy, která je do dneška na Radhošti. Za mnou je stroj izobarický na plnění transportních sudů. Plní se na nich transportní soudky. V našem případě to byly soudky 50-litrové hliníkové a 100-litrové hliníkové. Výkon tohoto stroje bylo 200 sudů 50-litrových za hodinu a 100 sudů 100-litrových za hodinu. První pivo do toho sudu bylo stočeno 8. ledna 1971. Dříve se říkalo, nemáš pivo Radegast a nemáš Fernet, nemáš hospodu. Takže na tom jsme vlastně stavili, protože Třinovské nádraží to byl hlavní úzel, rozumíte, a tím, že průmysl byl tak rozšířený, tak to ráno chodilo všechno prostě k nám, už když šli na ranní směny a když se vraceli z noční směn, tak zase k nám. My jsme dělávali někdy i 35 hektolitrů za den. To piva se neprodá teďka tolik a nikdy se už neprodá tolik, jak se prodalo tehdy, protože když zaberete desítka stála korunu 70, ano, a dneska stojí přes 20 korun. A tak to prostě jako kráčí, ale s tím už my nic nenaděláme, to prostě musíme se přizpůsobit době. Do roku 1990 nebylo úplně potřeba reklamy, protože odbyt piva byl zajištěn takzvanou rajonizací. Což znamená, že pivo bylo dodáváno do určitých regionů, kde nebyla jiná konkurence. Pomyslná soukolí marketingu se rozjíždí po sametové revoluci a pivovar Radegast patří mezi ty nejprogresivnější, kdy sází především na sportovní sponsoring. Stávají se partnery olympijských týmů, her a taky třeba spolupracují se světovou tenisovou jedničkou Goranem Ivaniševičem. Průlomovým rokem se stal rok 2005, kdy značka vytvořila pozicioning Život je hořký, Bohu dík a od toho roku 2005 kontinuálně komunikuje tu ideu, kdy správní chlapi překonávají překážky a chutná jim to správně hořké pivo. V roce 2020 značka Radegast za tuto kontinuální a konzistentní komunikaci obdržela cenu EFI.